A druhá věc, kterou jsem chtěl říct, v tom ekonomickém programu, který my vlastně představujeme, tak to je řada opatření, které je opravdu potřeba provést. A to jsou opatření na vnitřním trhu, aby třeba ten vnitřní trh fungoval, abyste si mohl kdekoliv půjčit, aby vlastně fungovalo třeba bankovnictví. A jsou to věci, které jsou důležité pro to, aby obecně ty zásady, které jsme si na začátku Evropská unie dala do toho výjimku a do té deklarace o tom, že Evropská unie je 27 spolupracujících subjektů, fungovalo. A poslední věc. Velmi stručně poprosím, protože už se blížíme k závěru. Ano. Pan Turek tady mluví o laboratorních podmínkách a o tom, jak Škoda nevydělává. Škoda neinvestovala poměrně velikánské peníze do elektromobility v momentě, když jsem s ní diskutoval před 14 dněma vlastně možnost nějakých revizí, tak říkala ano, ale my tu elektromobilitu prostě v tom portfoliu chceme. Takže pane Turku, možná je potřeba víc času trávit nikoli v hospodě. Víte, oni tam musí mít. Už vám do toho, pánové, musím opravdu skočit. Nedá se nic dělat. Mohli bychom si povídat ještě dlouho. 240 miliard minulý rok ve Volkswagenu díky elektromobilitě. Mými hosty byli Tomáš Zdechovský, europoslanec za KDU-ČSL. Díky, že jste si udělal čas. Někdy na viděnou. Děkuji také za pozvání. No a lídr kandidátky přísahy a motoristů sobě Filip Turek. I vám díky, že jste přišel. Děkuji za pozvání. Naschledanou. No a z dnešního pořadu, co na to vaše peněženka, je to vše. Ekonomiku budete mít možnost sledovat ještě i dnes večer ve Světě financí ve 20 hodin 15 minut, tak se dívejte. Dívejte se i na další pořady CNN Prima News. Já vám přeji krásný večer.